Kraj Vysočina prodloužil lhůtu pro poskytnutí daru na stavbu zpevněné vzletové a přistávací dráhy letiště v Jihlavě Henčov o 3 roky do konce roku 2022. Původní dohoda s Jihlavou o spolupráci na tomto projektu letos skončí. Novou dohodu schválilo krajské zastupitelstvo 40 hlasy. Nikdo nebyl proti, jeden zastupitel se hlasování zdržel. Dohodu o spolupráci uzavřeli obě samosprávy v roce 2014 s předpokladem, že investorem projektu bude město. Už jednou ji dodatkem prodloužili. Kraj se zavázal darovat na stavbu letištní dráhy do 30 milionů korun. Podle dohody také zajistil projektovou dokumentaci a město pozemky. Potřebná částka se ale během let zvýšila na 100 až 110 milionů korun. Pokud by na první etapu modernizace letiště přispělo město stejnou částku jako kraj, chybilo by stále ještě 40 až 50 milionů korun. Na Vysočině se zvýší cena za metr krychlový pitné vody se stočným. Od ledna můžeme čekat nárůst o 4 až 6%. Vodohospodáři zdražení zdůvodňují respektováním podmínek udržitelnosti projektů dotovaných z evropských fondů a potřebou další obnovy vodohospodářského majetku obcí. Zvyšují se podle nich také provozní náklady i kvůli vyšším cenám za energie i za likvidaci odpadu, například čistírenských kalů. Poklepáním základního kamene symbolicky odstartovala výstavba nového obvodního oddělení policie České republiky ve Velkém Meziříčí. Stavební práce začnou na pozemku, který se nachází v blízkosti centra města za řekou Balinkou, ještě v letošním roce. Celkové předpokládané náklady na vybudování nového obvodního oddělení dosahují částky 60 milionů korun. Výstavba by měla být ukončena nejpozději na jaře roku 2022. Pozemek pro výstavbu na ulici Třebícká darovalo Krajskému ředitelství policie kraje Vysočina město Velké Meziříčí, které místo stavby i připravilo z hlediska vybudování inženýrských sítí. Zastupitelé kraje Vysočina 10. prosince schválili podobu rozpočtu kraje Vysočina na rok 2020. Podle náměstka hitmana kraje Vysočina pro oblast ekonomiky a majetku Martina Kukly bude kraj stejně jako v minulosti i v následující 12 měsících hospodařit s vyrovnanými zdroji a výdaji, tentokrát ve výši 12,6 miliard korun. Jde o částku téměř o 10% vyšší než v roce 2019. Kraj je rovněž připraven na maximální čerpání evropských fondů, což se odráží i v částkách určených na předfinancování těchto aktivit. Vyrovnat se kraj bude muset také se zákonným nárůstem mezd zaměstnanců ve všech 97 krajem zřizovaných institucích zajišťující základní veřejné služby. Klub cystické fibrozy uspořádal tradiční předvánoční dobročinnou dražbu dětských obrázků. Její výtěžek je věnovaný na pomoc pacientům s cystickou fibrozou, kterým se také někdy říká slané děti. Tímto vážným onemocněním v Čechách trpí přibližně 600 pacientů. V současnosti je cystická fibroza na celém světě léčitelná, ale zatím nevyléčitelná. Cílem nejmodernější léčby je především zmenšení obtíží, které toto onemocnění přináší. Dobročinná dražba vynesla více než 300 tisíc korun. Pomoci pacientům může darem kdokoliv. Více informací najdete na webových stránkách klubu na www.klubcf.cz. Vánoce, Vánoce Ve středu 11. prosince se po celé republice rozezněly koledy. Města a obce se zapojily do akce nazvané Česko zpívá koledy. Letos se ve všech krajích naší země konalo už po 9. Zpěvníky z texty jednotlivých koled si lidé mohli předem vyzvednout v informačním centru na náměstí nebo si je vzít přímo u pódia. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.